až z dalekého Japonska, šlifována do takovýchto úhledných balíků, přicházela lufa do paťových továren ve Zlíně. Balíky se ihned namočily do vody, kde lufy po nějaké době nabyly opět svůj původní okrukovitý tvar. Pletivo se potom řezalo, sušilo a lisovalo. To už je vysekávání nůžek. Potom už zbývalo jen málo. Podložit vložky tkaninou zvanou mlynu a olemovat je.